Tak, nyní zkusím předvést na tiskárně Deskjet 340, jak funguje tisk na ZX Spectru pomocí ovladače PCL. Tiskárně je připravený prázdný papír. V disketě, v disketové mechanice je disketa. Na disketě ovladač, ovladač máme načtený v paměti, ale předvedu načtení ještě jednou. Tak, ovladač k tiskárně. Zobrazíme nastavovací menu. Nastavíme třeba draft quality. 100 dpi na A4. Vrátíme se do basicu. Nyní můžeme zadat příkaz list. A ještě jednou list. Tiskárna si část dat drží v paměti. Dokud neukončíme stránku, tak mezi tím zkusíme poslat výpis obsahu diskety. List #3. Nyní načítán obsah diskety a tiskárna tiskne. Nyní ukončíme stránku. Spustíme opět menu. Finish page. A je hotovo. To vypadá finální výtisk. Co třeba ukázka tisku z programu desktop. Program desktop od Proximy. Zvolíme libovolnou tiskárnu. Každá tiskárna má své vlastní nastavovací menu, ale my ho nepoužijeme. Načteme plugin. Plugin se jmenuje PCL3RH. A načteme nějaký dokument, například manuál používání programu. Manuál načteme, zmenšíme, abychom viděli celou šířku řádků. Posuneme až na řádek 61. Zde nám značka ukazuje konec stránky a označíme blok textu. Nyní můžeme poslat text na tiskárnu, ale nejprve vložíme papír. Takže vezmu čistý papír. Tiskárně, extend režim P, program se nás zeptá, kolik chceme stránek. Ještě moment. Aha, zdá se, že už tisk nelze přerušit, chtěl jsem nastavit kvalitu, ale nevadí. ZX Spectrum posílá data. Tiskárna tiskne.
Výsledkem je stejný text jako na obrazovce. Samozřejmě včetně obrázku.